Pane Hašku, kdy jste se rozhodl, že budete trenérem? No tak já jsem hrál fotbal od asi 6 let a studoval jsem gympl, pak jsem šel na vejšku, na peďák, tam jsem studoval tělocvik a pedagogiku. A postupem času na tom studiu už možná, koncem toho studia jsem si uvědomoval, že jsem v podstatě takový učitelský typ. No a v momentě, kdy jsem začal hrát první ligu, někde to bylo ve čtvrťáku na vejšce, a měl jsem profesionální smlouvu, tak jsem začal přemýšlet, co bude po kariéře. A v ten moment asi přišla ta myšlenka, že bych mohl propojit ty zkušenosti nabitý a ještě v budoucnu jsem věřil, že nabidu další ve fotbale, plus to vzdělání na vysoké škole. A to se tak krásně dá propojit a vlastně jsem nikdy nepřemýšlel ničím jiným, než že bych měl být fotbalový trenér. Takže někde ve věku okolo 24 let. Co vás na trenéřině nejvíc baví a naplňuje? No, tak je to asi víc a není úplně jednoduchý říct, co víc, co míň, ale je to bych řekl, širokospektrální práce. Je to práce s lidma a to, co mě na tom naplňuje nejvíc, tak je asi pravděpodobně to, že pracuji s malýma klukama, který ještě nejenom je, že zlepšuju ve fotbale a dělá mi ohromnou radost, když ty pokroky vidím, ten posun, ale já ještě dovychovávám, řekněme, nebo spolu dovytvářím jejich charakter. A když vidím, jak mě přicházejí v podstatě jelita z dorostu a pak jsme spolu nějaký čas a já vidím, že se postupně proměňují v mladý muže, často dobrý mladý muže, charakterní mladý muže, tak jsem takový jako, naplňuje mě to určitou pyšnej hrdostí, že můžu u toho být a že to můžu spolu vytvářet, protože mi to dává ohromný smysl. Hráči mají své vzory. Vy jste měl nějaký svůj trenérský vzor? Neměl jsem žádný vzor. To bych, ani ve fotbale jsem neměl vzor, ani v trenéřině. Ale byli trenéři, kteří mě hodně ovlivnili. První lize v Liberci bych řekl, že hodně mě mentálně jako hráče posunul trenér Petržela, který byl nesmírně náročný, přísný. Ale zároveň měl v sobě takový charisma speciální. Já vlastně ani nevím přesně proč. Podle mého názoru si to ani moc jako nezasloužil, ale my jsme za ním strašně šli. A skočili bychom pro něj hlavou do zdi. A když nad tím zpětně přemýšlím, tak vlastně nevím proč. Ale to je nějaký faktor X, který on prostě v sobě měl. Potom jako trenéra nejvíc, jak bych nějak zhruba chtěl dělat tu práci, stavět mužstvo, přemýšlet nad hráčem a nad způsobem hry, nad organizací hry, tak to mě jednoznačně nejvíc ovlivnil Jarda Hřebík. Kolik fotbalu věnujete času denně? To se takhle nedá úplně říct. To máte stejný jako, říká se, že muži myslí na sex každých 7 minut. Já si myslím, že myslím na fotbal ještě častěji, než muži na sex. Teď do toho ještě myslím i na ten sex taky, takže těžko to spočítat, jo. Ale má to ten nabitý. Myslím, je to nabitý ten den a v podstatě si myslím, že ta myšlenka k směrem k fotbalu, k tréninku, k zápasu, k sestavě, k jednotlivým hráčům, k seberozvoji, samozřejmě i v rámci fotbalu, tak ty myšlenky tam tak nějak pořád se rodí. Vy jste si získal fanoušky a diváky tím, že se nebojíte mluvit pravdu, mluvíte hodně otevřeně, bez nějakých frází. Jste možná i proslulí trochu svými přirovnáními, jsem si některý napsal. Nebyli jsme fresh, ale nemůžete čekat, že budeme pokaždé vypadat, jako bychom si šňupli kokain. Závěška se měl narodit jako kůň a měl běžet velkou pardubickou. Máme v garáži Mercedes, který nemůže vyjet a naposledy sleduju klacek, který se žene korytem po protrži mračen. To si připravujete? Ne, to je otázka intuice. V tu chvíli já si tady sednu, nemám připraveného nikdy nic a sednu si tady před vás a teď chci vyjádřit, vy mě položíte otázku a já chci vyjádřit tu myšlenku co nejlíp a v tu chvíli mi to přijde mi to na jazyk a akorát se to nebojím říct, no, to je celý. Vy jste řekl, že se nebojím říkat pravdu, já to trošku koriguju, to je moje pravda, jo, naprosto je mi jasný, že každý člověk má svoji pravdu a s tím, co já říkám a považuji to za v tu chvíli vyjádření co nejobjektivnější reality,
tedy pravda, tak nemusí to být pravda pro někoho jiného. No. Takže ne, že bych já vyjadřoval nějakou univerzální pravdu, ale tu svoji si myslím, že se nebojím říct a nepřemýšlím tak nad těma důsledkama toho, co řeknu, protože já jsem přesvědčený o tom, že když říkám věci tak, jak si myslím, že jsou, a lidi vědí, že to tak říkám, takže by to měli akceptovat, anebo bys, pokud je to pro ně na začátek těžký, tak se to postupně naučí akceptovat. Bohemce se nedaří, na tom se shodneme, to je jasný. Bohemce se bodově nedaří. A jaký vliv na tom má ta Marotka, která je neskutečná? Tak já teďka budu říkat, jaký vliv na to má Marotka a zase budu nasírat lidi, že se pořád na něco vymlouvám. No. Takže ptáte se mě, tak já odpovídám. Obrovský. Obrovský, protože od léta nejsem schopnej dát dohromady základní sestavu tak, jak bych chtěl. Chybí mi tam vždycky celá řada hráčů a když se mi v průběhu podzimu třeba někdo uzdravil, tak jsem mu tam zařazoval a on ještě nebyl úplně připravený. A než jsem ho mohl zařazovat a byl připravený, tak mi zase vypadli jiný hráči a takhle se to vleče vlastně celý podzim. Začalo to hned první týden přípravy, když se nám po prvním přátelském utkání během prvního poločasu jsem ztratil dva hráče. Martin koleno, Vondra koleno, oba dva šli pak na operaci. Vondra nebyl k dispozici celý podzim a Martin nebyl k dispozici prvních 6 kol, pak začal hrát bez tréninku a pak byly další problémy u něj a to jedno. A ten Vondra, toho jsme měli jako levýho beka, takže jsme museli na tu jeho operaci reagovat tím, že jsme museli koupit jinýho levýho beka, Schumachera, za peníze, za velký pro nás. Schumacher za nás odehrál jeden zápas a pak byl taky zraněný. Pak hrál zraněný a nakonec skončil taky na operaci. To jenom... A takhle bych mohl teďka pokračovat celou tou sestavou, takhle, ale na to ani podle mě v tomhle pořadu není čas. Takže doufám, že mi ten divák, který se na tohle dívá, tak že mě bude věřit, prostě, že to bylo něco, co jsem nikdy nezažil, ani jsem o tom neslyšel. Ale nám se to tady stalo. A nemělo to přímou souvislost s tím, jak my jsme trénovali, protože to byly individuální příběhy, věci po kontaktech, věci nezávislé na způsobu tréninku, který spolu neměli žádného společného jmenovatele, ale bylo jich tolik, že nás to tak strašně narušovalo, že jsme nebyli schopni stabilizovat základní sestavu. Ne, my jsme nebyli schopni ani pořádně postavit, natož ji stabilizovat. A když teda ten podzim skončil a my už jsme na tom nebyli dobře a už jsme na konci rozjeli takovou blbou sérii. A my jsme na to zareagovali v klubu logicky, že jsme přivedli 7 hráčů, což je skvělý, a přivedli jsme fakt, bych řekl, kvalitní hráče. Ale odehráli jsme první 2 jarní kola a já jsem z těch hráčů mohl využít. Leovina na Spartě. Na Spartě jsem využil Hůlku, Vacka a Levina. Levin přišel po 6 týdnech, kdy vůbec netrénoval, takže ještě vůbec není připravený v topu zdaleka. Dostal červenou kartu, mimo jiné, protože není tak připravený. Vacek rok nehrál fotbal, je to skvělý hráč, skvělá posila, ale musím vidět, že rok nehrál fotbal, takže to není. Takže mě přijde za 5 tréninků a Hašek z něj udělá zase reprezentanta. Já budu potřebovat trochu času a hlavně on bude potřebovat trochu času. No a pak Hulka, to je hotový hráč, který je připravený v pořádku. A do druhého zápasu doma s Olomoucí mi z těch 3 vypadl Levin, který dostal červenou kartu a měl jsem k dispozici 2. No, ale taky je potřeba vidět, že nám odešel Mašek a že nám odešel Martin Hašek. Takže sice mi 2 přibyli, ale 2 mi ubyli. A já jsem byl v personální nouzi na podzim a z té personální nouze mě odešli 2 hráči a 2 mě přibyli. Takže jsem na tom vlastně pořád stejně jako na podzim. A výsledek je vlastně stejně jako na podzim. Hrajeme velmi dobrý zápas na Spartě a prohrajeme ho, ačkoliv ho prohrát nemáme. Vzhledem k průběhu hry jsme v žádném případě neměli prohrát. Sparta měla 1 šanci tetehem, pak měla 1 břevno, ale to byl offside. Kdyby to byl býval gól, tak by video muselo prokázat, že to byl offside. Tak Sparta z 1 šance za zápas vyhraje 1-0. My jsme těch příležitostí, kdy jsme měli dát gól, měli podle mě výrazně víc než oni. Ale prohráli jsme s Olomoucí. Když jsme si sestříhali jenom naše ofenzivní akce, tak jsme v podstatě nebyli schopni to ani dokoukat a dohodnotit, protože to byl takový materiál, když se stříháte 3 jiné zápasy. Ale výsledek byl, že jsme prohráli 1-0. Ale odpověď na ty zdravotní dramaticky, proto je Bohemka tam, kde je, protože Bohemka má takový kádr, že by mohla být úplně v pohodě v té prostřední tabulce, kdyby ovšem všechny hráči měla k dispozici. Jak těžký je do Bohemky přivést kvalitního hráče? Na co ho přesvědčíte?
aby šel zrovna k vám? Tak zase velmi choulostivé téma pro naše fanoušci, protože naši fanoušci si myslí, že jsme tradiční klub, který udělal titul, který měl reprezentanty a který by se měl prezentovat jako, že... Ale nemáte takové finanční možnosti jako jiný kluby. Ale pravda je, že rozpočet na první mužstvo, loni jsme měli nejnižší v první lize, bavím se o rozpočtu na první mužstvo, protože až tak mě úplně nezajímá, kolik rozpočet na mládež, nebo na údržbu hřiště, nebo jak se řeší stadion. Jako trenéra prvního mužstva mě především zajímá, kolik mám na první mužstvo. A naše prostředky na prvním mužstvu loni byly nejnižší v první lize. A teď přibyla Příbram, Opava, tak nevím přesně, jak jsme na tom porovnání s nima. To bych kecal. No, takže z logiky věci, hráči samozřejmě se rozhodujou. Bohemians, jo, je to. Má to nějakou historii, sice už takovou hodně dávnou, ale nějakou má. Je to v Praze, to je fajn. Chodí sem docela do fanoušků, který docela fanděj, to je taky fajn. No a pak je B. A to B je možná důležitější než A, kolik mi dají peněz. No a ta moje zkušenost byla až teďka do toho posledního přestupního termínu, že vždycky se objevil někdo, kdo dal víc a ten hráč šel tam. To, že máme stadion, kde chodí lidi, to je super, ale zeptejte se hráčů, kdo se rozhodne o angažmá kvůli tomu, že Bohemka má hezkou tribunu. Nebo a spíš, když potom ten náš přijde dovnitř, tak si myslí, že si ocitl ve skanzenu socialismu, a ne, že byste tady mohl točit nějaký historický film, dneska už historický. Ještě když hrál Tonda Panenka, to, že to tady vypadá pořád stejně. Jo? Já věřím, že bude rekonstrukce z toho zlepší, ale ta realita současná je taková. Ale teď musím říct, poslední přestupní období, že se nám podařilo už vlastně v podobě Schumachera. Schumacher nám dal přednost před Duklou, když jsme přiváděli někdy v září Schumachera. A teďka jsme třeba udělali Puškáče, který měl vlastně... Baník. Měl Baník a byli tam další ve hře, ale šel k nám. A to považuji za obrovský úspěch a za zlom. Udělali jsme kapitána Boleslavy Lukáše Hulku. Šel k nám a nešel do horších podmínek. To je velká změna pro mě. A zase o to víc než to je, že když se nám to teďka konečně i tohle začalo dařit, že už jsme se dostali na ten level, kdy jsme schopni i takovýhle hráče získat. Takže zatím se nám to nepodařilo projevit v té podobě bodů. Kolik lidí vyhledává na Bohemce potenciální posily? Jako jestli se ptáte na skautské oddělení, jo, tak to tady neexistuje žádný. Tak tady především je do toho zapletený pan Držmíšek jako sportovní ředitel, já jako trenér, Dalibor Slezák jako asistent trenéra. A řekl bych asi, že s většinou nápadů, pravděpodobně, když bychom to sečetli, asi jsem přišel já. Dalibor je ten, kdo to hodně pak dovysledovává na videu a tak dále. A pan Držmíšek samozřejmě taky. Zároveň ještě jde ještě jiný hráč, protože on jedná se všem manažera a tak dále, takže on toho spoustu vyfiltruje, že se to ani ke mně nedostane zbytečně, aby mě tím nerušil. Ale vždycky, než jsme přivedli hráče, tak vždycky jsme tam měli konsenzus. To znamená, všichni hráči, kteří přišli, tak byl konsenzus sportovní ředitel, trenér, samozřejmě majitel, který ale nemá ambici do toho nějak zasahovat, on prostě nám věří. A samozřejmě vždycky jsme z toho, ještě interně v tom svým realizačním týmu výkonným, tak s kolegama trenérama si to konzultujeme, především s Daliborem, logicky, protože další kolegové jsou trenér brankářů a kondiční trenér, takže ty do toho přece jenom tak žvatlat nemůžou. Bohemka měla v posledních měsících docela šťastnou ruku na příchod útočníků. Mluvím hlavně o Tetehovi a o Jusufovi. Kdo z nich je lepší fotbalista podle vás? Jsme měli šťastnou ruku z hlediska toho, že oni se zviditelnili, Bohemka se zviditelnila, jako že šikovně přivádí útočníky. My dostali jsme za ně dost peněz, ale moc gólů nám nedali. A sportovně upřímně řečeno nám ani jeden moc nepomohl. Jo? To je prostě realita. To je takový, fakt je to zvláštní. Jo? A nejzajímavější na tom je, že to byl jeden, odešel a přišel druhý a je to ten samý příběh. Ta otázka zněla jak? Kdo je lepší fotbalista? Kdo je z nich lepší fotbalista? Oba jsou velmi zajímaví hráči a mají spoustu společného. Jsou vysoký, jsou na tu výšku velmi rychlí, jsou na tu výšku velmi technický. Zásadní rozdíl vidím v tom, že Benjamin je mladší a je v Evropě už od nějakých 17-18 let, zatímco Jusuf přišel až teď, ale Jusuf je zase inteligentní, takový kultivovaný.
otevřený, to znamená, že on neměl absolutně žádný problém s adaptací. Vůbec žádný, on prostě sem přišel, jako kdyby se nechumelilo a rovnou zapadl. Podle mýho názoru Jusuf, kdyby byl zdravý a měl vnitřní hlad, tak má některé fotbalové vlastnosti ještě lepší, než má Benjamin, ale Benjamin má zase tu výhru těch 5 let. Z mýho pohledu jsou oba dva trošku babička, to znamená příliš často někde pokulhávají, leží na tréninku, leží při zápase, nebo je něco bolí, něco je tahá. A to je limituje v tom, to jim narušuje kontinuálnost tréninkového procesu, kontinuálnost odehrát ty mistrovské zápasy. A právě ta kontinuálnost tréninku a zápasu, o tréninku zápasu, to je to, co hráče žene nahoru. A oni udělají tak, bohužel a oba dva. Mm-hmm. Já jsem na začátku podzimu, když ten Jusuf do půlku podzima držel zdravý, tak jsem si říkal, ty vole, ten drží líp než ten Benjamin, to by mohlo být ještě jako, ještě vejš, ještě zajímavější, nejenom, že nám dá, že dá 20 gólů, ale že ho prodáme za ještě mnohem víc, ale nakonec se ukázalo, že přeci jenom ještě ta kombinace s tím, jak on odlítal na ty reprezentační srazy, že jo, cestování a tak dále, tak to bylo nad jeho síly a zdravotně to pak už druhá půlka podzima nebyla vůbec dobrá, tím pádem ani sportovní výkony, pak prodej do Slavie a já jsem ho neviděl, já jsem ho v tom roce, akorát jsem si s ním tady plácal 3 zápasy, jsem na tréninku jsem ho ještě neměl.